Ahoj, jsem Maki a vítám se na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska se z nás stane Mr. Pluhař, ne kecám. Dneska budeme sbírat na nich, trošku mě napadlo, Mr. Pluhař, kdo nevíte, tak to jo, celkem si jako naplácejte, je to ze Simpsonových. Dneska budeme sbírat sníh, většinou taky takhle na Vánoce, nebo když je prosinec sníh, tak sbíráme sníh i v Robloxu. Bohužel teda my už sníh teda jako tady v realitě nemáme, teda aspoň u nás už není, bohužel je tady teplo, ne, dělám si srandu. Na jednu stranu je to příjemný, no, i když ono jako teplo moc není. Jako je takový divný, hnusný, hodně to fouká, takový nepříjemný, ale jako s tím sněhem to vypadalo líp, rozhodně krajina vypadala rozhodně líp. Vypadalo to tak krásně zasněžený jako tady. Bohužel teďka to jsou takový vidle. Jo, takový, který to jsou prostě takový ošklivý, no nic. Ne, že ne, zima bez sněhu je fakt hnusná. Vzhledově i jako zimou a tak. Takže dneska sbíráme krásně sníh. Udělám si takový krásný pohádkový den. Zatím sbíráme sníh pouze tyčkou. Co bychom s tím asi sebrali, jo? Ne, že ne. Úplný prd. Ne, že ne, když akorát nasněžilo, to bylo, což je asi 14 dní dopředu, bych řekla asi něco takového. Tak stala se nám s Vendovou tak jako nehoda, jo? Kdo nevíte, s Vendou jsme se přestěhovali před nějakou dobu do našeho baráčku a neměli jsme ještě hrablo. Napadl sníh a my jsme neměli hrablo. A víte, jako bylo to celkem nepraktický, když jako tady napadlo 30 nebo 20 cm sněhu a máte se dostat někam pryč. Fakt nepraktický, takže do příště, nebo pokud až budete dospělí a budete někde chtít bydlet jako v baráčku, tak si kupujte hlavně na zimu včas hrablo, protože vlastně my jsme se ten den jako stavovali někde jako pro hrablo, všude to bylo prostě vyprodaný, jo, prostě nic nebylo, takže to bylo jako celkem naprd, ale naštěstí druhý den jsme teda už někde něco sehnali. Upřímně nevím, kde ještě to mám prodávat, jo, tamhle možná. Prosím tě, neprodáváš vůbec nic, ale hlavně všimni si, kolik máš ty vlastně peněz. Já mám jen, ty, to jsou ty sněhové vločky. Jo. 47 tisíc. Jak to, že máš tolik toho? Ty jsi to jako už někdy hrála? Já vůbec nevím, jestli jsem to někdy hrála. No evidentně asi jo. Víš, že mu máme stejně. Já nevím, ale proč já mám 4 tisíce a ty máš 47 tisíc? Asi si v tom sbírání sněhu fakt špatnej. Ty jsi fakt blbá. Počkej, ale my vlastně si tady můžeme koupit i vlastně auta a podobně. A tamhle to auto, který tady jede, tak mám takový dojem, že tohoto auto už jsem tady měl. Jo, tohoto auto už jsem měl, takže bychom to fakt asi spolu nejspíš jednou hráli. A já se dopadne, jestli si teda nemůžu spavnout nějaký auto, ale nevím jak ani. Jo, počkej, já dokonce fakt mám i pety. Počkej, dej si mazlíčky, a jestli tam náhodou nějaký nemáš. Počkej, co je mazlíček, to je ta kostra? Ne. Ta ťapka, jo, to je, ne. Ta kostra. A jo, já mám taky nějaký ty. No a dej rovnou equip dole a my si automaticky equipnout ty nejlepší. Ale já teda nevím, jak a si máte a jsou to ty nejhorší asi. Vidíte, už jsme to asi někdy hráli. Jak si mám ale dát právě to auto? Je to nahoře vehicles? Oh, jo, tady mám něčeho, že jsem nahoře? Si koupil. Prosím tě, normálně dej ten obchod a tam nahoře máš tools a potom máš vehicles. Jo, tohle mám koupený auto a dál už ne. Tohle mám koupený. Já si to spavnu. Teda počkej. Nevím, kde jsem to teďka spawnula, jo. To je moje auto. Ne, jako... to je moje auto. To... A kde jsem to spawnula já? No tak... Jak já to mám vědět, kde jsi to spawnula? Ale je to mega cool? Je to daleko rychlejší teda. A? Už se mi to spawnulo. Ty kráso, tak takhle to je mega dobrý. Tak očividně, ale změnili to, protože předtím se tady jezdilo furt dokola. Co jo, si vzpomínám jo, já? Jo, do mě. Sorry, upadní. Jezdilo se furt dokola, protože jste uprostřed měli baráky a teďka my můžeme jezdit mezi vánočníma stromečkama, to je tak hezký. Tamhle jsou baráky, počkej, aha, ty můžeš jít do další lokace, protože už máš nahromaděno více sněhu a já ne? Kvělý, no. To je celkem nemilý, ale já jsem to rozhodně nehrála jako tak hodně jako oproti no, tebe. Jak jakože nehrála? Však tvoje skóre ti dává odpověď, evidentně hrála. Nemám páru, ale další vajíčka si nemůžu koupit, ty jsou fakt extrémně jako drahý. Máš tam jako nějakou novou lokaci, nebo jak to jako máš? A ne, prostě můžeš dál sbírat tady dál. A bohužel tady dál už nemůžu, no tak ty, to jsem se jako nikam moc nedostala.
No to se teda moc nedostala, no. No to jsem se moc nedostala. Sakra, proč nemůžeme mezi těmi těma stromečkama? Tam bylo sněhu. No to já si to taky říkám, hlavně mezi těma stromama, jakmile já tam vždycky vědu, tak automaticky hned narazím a nemůžu se hejbat dál, takže já úplně vždycky úplně skvělý. Vždyť tady jako moc jako ani jezdit nebudem, takže já budu si jezdit furt jako vepředu, že jo. Ježišbera, trošku to jako klouže, je to celkem taky nebezpečný jezdit jako na sněhu. Ale logicky, tady si to můžeme dovolit. Tady si to můžeme dovolit, takže to tady takhle jako, no jako driftovat podstat zrovna tady nejdeš, jo. Možná teoreticky, ale bohužel ne teď. Jo, ne, že nejlepších se jako vůbec nedoplňuje a já už tady jako nemám co hrabat. Ty už nemáš co hrabat? Je, já už můžu do nový lokace. Paráda, tak to dobrý. Nějaký já si to tady obědu, no protože mám 33 tisíc, já jsem potřeboval 25, víš, takže. Tak. Jo, já jsem spoko. Jsi no spoko? A pej, můžeš tady dokonce si dělat i zlaté pety, koukám. Ano, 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 můžeš. A nebo si pořídit peta, který je za 100, ne, tohle za milion, tak v té druhé části, za kolik je? Za 175, tak to rozhodně nenašetříme, protože mám 82 teprve tisíc. Se zbláznili, ne, takový prachy, tyjo. Jako v celku, jo, ty jako ten sníh se jako nestíhá jako doplnil, takový je tady velice malý prostor. Ale já, zároveň ten sníh tam máš trojnásobný, takže v tom je to lepší. Já. Počkej, tak to jsem si nevšimla, to bude chyba. Tak se tam jdu opět vrátit, že jo. Já se možná podívám, jestli si nemůžeme koupit něco novýho. Koukal jsem se, Maki, za 65 tisíc je nějaký obří nákladák s pluhem a za 85 tisíc je přímo ještě větší nákladák, který má dvě lokace, který vlastně sbírají za tebe sníh. Takže koukni se do toho shopu, myslím si, že něco by tvojemu očku lahodilo, takže by se ti něco mohlo líbit. Já budu spíš jako šetřit asi. Jo, takže celou hru budeš hrát s jednou věcí, jo. Jo. Tak to je pěkně tak trapný. Tak sorry, já jsem takový ten typ člověka, který rád šetří na pety. Který jenom šetří, šetří, šetří a pak skutek utek. Jako jo, no. Je to tak, je to tak. Proč tady auto se kraje vzduchu? Dobře, jdem se podívat do toho šupu. Dobře. Mohlo by se to zastavit, prosím. Hele, za 100 000 si tady můžu pořídit traktůrek zelenej. Koupíš si traktůrek. Koupím si traktůrek. Ježišmarja, ale dobře jo, proč ne, kup si traktůrek. Mám traktůrek, pojď sem, tyjo, tím pádem by tady mělo být jako mnohem větší, tady člověk no, ani nevěde z těch stromů, větší jo, plocha. Jo. Než jde, teďka si připravím, jak tady u nás na vesnici, tady taky odklízejí s ním traktůrkem, jo. Takže v podstatě ty seš teďko ten, co to odklízí u nás tady před barákem, jo, tak to by ses teda měla stydět, protože to je pěkný napěst. To jako jo, no, tady jako tímhle tím nic neschrabe. No proč to teďka jsem zasekla, no co to je, ty vogo. Tak s tím jako, je to jako fakt rychlý, jako hodně rychlý, ale na... Ježišmarja, ty jak v tom jezdíš, jak v tom tady drandíš, co to je. Ale teda jako jezdí, fakt jezdí to krásně, ale zatačí to hrozně. Ježišmarja, no, tak zpáte, to... má vůbec traktor zpátečku asi jako nějak. Samozřejmě, že má. Ježiš, jedi dozadu. Kola? Hold, musím jezdit pomalu, já to nesmím tak jako napálit? Nesmíš to tak rozjíždět, no. Tak rozjíždět, no, jako je to celkem fakt, žíváš, že jsem toho Václava poslouchala, chápete to? Proč? Proč? No, no. Ukaž, já se schválně teda taky podívám, jak říkáš, že to je teda traktůrek za 100 tisíc, jo. No. Ale je tam potom ještě větší traktor za 125 tisíc. Myslím si, že na něj asi já budu šetřit. Jo. Jo, abych měl větší traktor jak ty. Ale hodně štěstí, protože věřím tomu, že až to koupíš, tak na to budeš nadávat. Ale ten traktor je ještě větší. To nevadí, budeš na to nadávat. Ale nebudu, jo, určitě ne. Rozhodně budeš, Vendo, rozhodně budeš. Ještě. No tak to bude to nejhorší, nejvíc, počkej, nejhůře utracených 125 tisíc v mém životě. Jo, to asi jo. Tím souhlasím. A strašně příjemný, jak v pozadí hrajou teďka ty vánoční písničky. Ne, že ne, nedávno jsme byli teďka v centru v Praze, na jídle, v podíváku, chápeme se. A jako dávali tam, hráli tam vánoční pohád, ty hudbu. Pohádky tam dávali, jo jo. Hudbu. Ne, ale by to vytáčilo. Ježiš, to je hrozný, ať to daj pryč. A začala jiná písnička a znova vánoční. Ježiš, ne. Tak to bylo úplně hrozný, jakože
nebylo to nic příjemného. Mě hlavně nejvíc vytáčí ty český koledy, já nevím, já nemám rád prostě. Prostě jak to krákoráto, jsou starý, přesně jak říká Maki, nerozumíte tomu za boha ani prd prostě, jo, jak tam prostě je to ten chorál, tak já tomu nerozumím ani prd prostě, jo, a nevím, chci se jako, většinou zahrabat, když to slyším. No, jako nebylo to nic příjemného, možná jsem ráda, že to už neslyšíme, ale dobrý. Tady dále, už mám nějakých 35 tisíc, což je celkem dost, tak říkám si, že by se asi vyplatilo možná investovat trošku do těch petů. A zároveň pak možná z nich udělat... Kráso! To je. Koupil jsem si ten traktor. No. Ty kráso! Ten je obří! No tak jo, tak já ti ukážu, prosím, jo? Jo, jsem vepředu, sakra, to nechci. Jo, já tam jedu a reálně já sbírám úplně totálně všechno, na vidím, co přijdu. Vidím, jak jedeš, takový vidíš kumbaj, mě? Prostě. Fakt, jako kdyby měl ještě ten předek, tak je to prostě na fera kombajn. Hold, nejseš, ale... Já v tom i ležím. Jak se tím vůbec s tím jezdím? Úplně v pohodě, já nevím, jo. Co jsi stěžovala. Já nevím, mě se s tím teda jezdil celkem blbě. Úplně totálně v cajku, je kdybych jel ETSK, akorát teda jako sbírám sníh, jo, teď se to něco fláklo teda. Dobře, tak teda možná traky se mi jako lépe prostě řídějí. Dobře, ale ten traktůrek je úplně v pohodě, nevím, nevidím v tom žádný problém. Okej, mě se celkem vězilo s tím prostě, vážně musím furt dostat nějaký slepice. Já nemám tam slepice. Já tady si kupuju vajíčka za pětku a furt dostávám jenom slepice. Tak dobře, buď ráda, že nedostáváš kočičky. Ježiš, ty tam nebyly, no, to je pravda. Já teďka si equipnám ty nejlepší, což jako polepšila jsem si, rozhodně jsem se polepšila. Tím pádem spawneme svůj tady traktor. Počkej, ukáž, jak je ten můj větší oproti tomu tvýmu. Ty kráso, hodně! Vidíš ten rozdíl? Trošku, jo, vidím, o trošku. Na to, že je rozdíl jenom jako 25 tisíc, tak to docela jako čumem, ty jo. Jako jo, ty prostě sebereš všechny ty, já seberu jenom takhle jakože tu část. Nevadí, teďka už sbírám 28, 56, 40, zajímavý počet. Jdem se tady podívat, co potřebujeme na goldový, jo. To traktůrek jsme teda zaparkovali do stromu. Já goldový, co můžem tady udělat z goldu? Jo, na to potřebujete džemy. Jako, kde vezmu nějaký džemy? No, to ti nepovím, teda. To... Taky nevím. Sakra, počkej, ten můj se jako despawnul? Jako fakt? Jo, on jako se despawnul, musí ho znovu spawnout. Ty jo, ale teďko ne, že ne, já se, jak jsem jezdil tady dokola jak dement. Ne! Ujíždí mi traktor! Maki! On mi ujel. Jo, super. To není super. Spawnout? Ale... Jede, chápeš to, že už chci jet dál? Kolik sněhu já tady musím mít nazbíráno, aby jsme šli dál? 250 tisíc to nedáme. To rozhodně ne, sice tam je čtyřikrát, což je jako fakt láká nabídka, ale je to fakt hodně. Můj traktor se zaseknul do kopce, já nevědu asi ani ten kopec. O, jeď. Proč má Makina retardovaný traktor? Moc výkonný zrovna jako není. Trošku jsem si myslela, že jsme se zasekli jako o sněhuláka, jo. Chudák sněhulák, byla bych ten týpek, který by srážel ty sněhuláky, to nedělejte, to je celkem nebezpečný. Ale nevyjel kopec. Proč se... Já chci, aby to bylo na druhou stranu. Já už myslel, že nějaký ujíždí. Dobrý auto. Vezmeme, nechám, protože jsou tady i skokanky, okej, okay, to nevadí. Já si tady ještě takhle seberu prostě nějakou tu část, že jo, hezky. Ono Mak, to jako teďka no. Už to jde fakt krásně. Maki, ty jsi snad nikdy nechtěla skočit s traktorem na skokanku. Hele, ne. To mě v životě nenapadlo, že by to šlo, nebo jestli to vůbec jde, jako asi to jde, ale... jako se by to nebylo zrovna tak jako příjemný, no. Jo, ježiš, ne, no. No, má to trošku jaký bugy, trošku jaká blbá, nechápu, proč tady jsou sakra nějaký lampy. Sakra, k čemu tam by byly lampy, stejně jak tam prostě ty auta nejsou. A tady, kdyby tady nebyly ty stromy, víte, jak by se krásně potom jezdilo? Fakt božsky, my bychom vydělávali mnohem víc. Ale to už nezjistíme. Moje tady krásný srnečky, vás zdravě, jo, mám krásný tři srnky. Čtyři srnky, ale myslím si, že tady jsme to mali ukončit, protože dál se stejně nedostaneme, ale pořídila jsem si další
další, chtěla jsem říct kopáček, což není pravda, vlastně takovej vidlácký pluh. Vidlácký pluh? Vidlácký pluh, takže tak. Já vám se na to líbilo, tenhle ten vidlácký pluh, protože jako trakturek je velice účinný, ale ne zrovna na tyhle ty věci. A pokud vás taky jezdí takhle trakturek, když odklízí sníh, tak vás lituju, protože to je fakt yes. Ale to nevadí, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.